ta poprava taky musela být taková podívaná, neříkám záměrně pěkně podívaná, takový divadýlko to muselo být. Ta poprava asi byla vždycky divadlo a speciálně to rané baroko, nebo baroko obecně, tam byl vůbec ten divadelní princip zakódován přímo v tom slohu. Mnoho lidí na mě asi bude postrádat červenou kuklu. Přátelé, asi vás zklamu, něco takového kat nikdy nenosil. Je to romantický a filmový výmysl. Když byste se podívali na mě, tak takhle byste mohli potkat raně barokního, pozdně renesančního kata kdekoliv ve střední Evropě. Josef Svátek, historik, ale také novinář a spisovatel, který napsal za svůj život více než 20 románů. Ale největší proslulost mu získal rozsáhlý románový cyklus Paměti katovské rodiny Mydlářů v Praze. Tento román vyšel poprvé v 80. letech 19. století. Ten Svátkův román je románem v tom nejlepším slova smyslu. Znamená, že se úplně nedrží historický fakt. Svátek byl historik a dnes se spekuluje o tom, že on navštívil některé archivy, které byly těžko dostupné. Ale pokud se chceme držet opravdu historie, tak musíme vycházet z toho, co máme dnes k dispozici. A to je jen několik málo zmínek v městských knihách, které život Jana Mydláře rozhodně zcela neosvětlují. Mistr Jan Hus. Na počátku románu poznáváme mladého příslušníka vážené měšťanské rodiny Jana Mydláře. Svátek zdůrazňuje, že Jan vyrůstal v rodinném prostředí protchnutém tradiční protestantskou vírou. Aby bohatstili. Říká se, že v 16 letech šel studovat medicínu na Karlovu univerzitu v Praze. Ono se také říká, že se narodil v Chrudimi v Mydlářovském domě. Dnes tomu nic nenasvědčuje. Matěj Mydlář, který nechal postavit Mydlářovský dům, nebo jeho rodina, tak se jmenoval podle toho, že se vyučil Mydlářem. Byl to tedy Matěj, který byl profesí Mydlář, proto Mydlářovský dům. Jan Mydlář také nemohl studovat medicínu na Pražské univerzitě, protože zde tehdy lékařská fakulta vůbec nebyla. Proč se vlastně stal katem? Není v tom třeba nešťastná láska? No, to se také říká, že se z nešťastné lásky stal katem. Svoboda nám kyne, Dorotko. V několika okamženích půjdeme na ulici a zakrátko za městem. Budete mě i potom následovati? Kraj světa s tebou půjdu, drahý Jene. Stát! Tudy vede cesta k žalářům. Proto si hochu měl radši nechat, aby panu odvedli do žaláře žoldéři. Proto si ji teďka odvedu sám. Ale... Běž. Podle Josefa Svátka se stal Jan Mydlář pomocníkem pražského mistra popravčího Jaroše. Mm-hmm. Ten potom krátko na to zemřel a bylo na Janovi, jestli se tím bude doopravdy živit. Mm-hmm. No... Já se domnívám, že k tomu asi nejsou žádné historické dokumenty. Nicméně Josef Svátek jako historik, který přece jenom mnoho těch archivů prošel, k tomu nějaké doklady měl, i když nemuseli být přímo z Prahy. Takhle nějak se asi stal učedník mistrem. Většina popravčích mečů, které se nám do dnešních dnů dochovaly, nemají špičku. Už se přesně neví proč, soudí se proto, že to byla zbraň nečistá, tak proto, aby nešel použít v boji. A nebo čistě prozaicky nepotřebuje ji. Někteří si taky dochovali s třema dírama na konci. Bohužel ani to už se dnes neví proč. Říká se, že symbolizují svatou trojici boží, nebo jsou tam proto, aby nešla vybrousit právě ta špička, případně se tam mají protáhnout řemínky na konci s olůvkem pro větší švih. Roberte, my se teďka nacházíme v Brandýse nad Labem, u katovny z poloviny 16. století. No a my si myslíme, že takhle nějak mohla vypadat staroměstská katovna. Napadá mě, že brandýský kat se pravděpodobně znal s pražským katem. Ta pražská katovna stávala někde v místech umělecko-průmyslového muzea dneska, to znamená vedle staroměstské stanice metra, ano. Za židovským městem. Připadá mě, že byla tak stranou, aby se nepotkával ten kat příliš normálními lidmi.
Můžeme říct, že Jan Mydlář byl dvakrát ženatý. Dvakrát ženatý. Poprvé s Alžbětou Špetlovou, se kterou měl dvě děti. Ano. Jana Václava a Mandalénu. První dochovaná zmínka o výkonu povolání Jana Mydláře byla poprava císařského maršálka Heřmana Krištofa Rusvorma roku 1605. Mm-hmm. Píše se, že to bylo prý bez pacholků, aby to ututlali trošku. To utajení té popravy je velmi pravděpodobné, protože šlo o významného císařského vojevůdce nebo důstojníka armády. On zřejmě padl do nějaké léčky, kterou mu nastražili dvorské intriky. Ti jeho nepřátelé byli prý Italové. Oni si počíhali na Rusvorma a jeho doprovod ve Vlašské ulici v Praze. Došlo k nějakému boji a šarvátka skončila smrtí jednoho z italských útočníků a Rusvormovým zatčením. Toto se odehrálo v roku 1605. Ano. Čili to je doba císaře Rudolfa II. A tahle ta doba nebyla asi jenom dobou alchymistů a umělců, kteří se sdružovali kolem císařského dvora, ale také dobou poměrně velké zločinnosti. A v Praze se, na rozdíl od dnešní doby, pohybovalo spousta různých individuí a cizích národů a na tohleto maršálek doplatil. Podle Josefa Svátka asi hodinu po Rusvormově popravě dorazil od císaře Rudolfa II. Posel, který přinášel jeho milost. Ale pro Rusvorma už bylo bohužel pozdě. Tady máme repliku popravčího meče, který se používal v Litoměřicích a v Kadani. Originál pocházel z dílny pasovských mečířů, což byste poznali podle pasovského vlka. Tady. Roku 1611 vpadla do Čech vojska pasovského biskupa, který tak chtěl podpořit svého bratrance císaře Rudolfa II. V únoru pasovští zaútočili na Prahu, dobili Malou Stranu a částečně pronikli na Staré Město. Pro některé protestanty to byla záminka k útoku na katolické kláštery, ve kterých předpokládali úkryty pasovských. A pražská lůza začala plenit a loupit kláštery v Praze. Nejhůř vlastně na tom byl františkánský klášter Panny Marie Sněžné na Novém Městě. Tam z 15 mnichů zůstal naživu pouze jeden. Ti vrazi házeli mnichy ze střechy kostela dolů. A víme, že tenhle kostel má nejvyšší klenbu v Praze. Mistr popravčí Jan Mydlář společně s pacholky popravili 12 největších provinilců. 12 největších provinilců. Ty tresty víme, ale já bych to nechala na tobě, protože já se zacpu teďka uši. Tak oni byli lámáni kolem, byly jim ze zad řezány pruhy kůže a železnými rozžhavenými kleštěmi jim bylo trháno maso z prsou a tak dále. Tahle poprava se k nám dostala z Německa a v Německu taky skončila roku 1840. Je to asi jediná poprava, která u nás nemohla být odsouzená žena a dokonce ani v drsném Německu ne. Byla určená jenom mužům za věc jako je žhářství a několikanásobní vraždy. My víme, že byl poměrně zámožný. On dostával nějaký zřejmě fixní plat od města, on byl zaměstnancem města, ale hlavně dostával za jednotlivé výkony, za mučení, za popravy a tak dále. Ty částky byly natolik vysoké, že město otálelo s jejich placením. Zřejmě to nebylo úplně jednoduché ani pro město a ty nemnohé dokumenty, které z jeho života známe, nás právě informují o tom, že vlastně vymáhal z města ty částky, že je upomínal o jejich dluh. On byl poměrně zámožný, měl několik baráků, měl několik domů v Praze, že tak nežil si špatně. Vítám vás na veřejné pitvě. Zde nebo štík. Zde je hlava, zde trup, takzvané horní končetiny a zde dolní končetiny.
Horní a dolní končetiny. Já. Dutině břešní se nalézá. Roberto, mě by zajímalo, jestli se znal Kat Mydlář s Janem Jesenským. Tohle to pochází ze svátka. Samozřejmě mají velmi logické podstaty. Ale tady v tomhle případě zrovna jsou značná pro a značná proti. Ta značná proti jsou o tom, že Kat se vlastně nesměl s městskou společností stýkat. On byl takzvaným sníženým člověkem, to znamená člověkem, který přicházel do styku s krví. Co se stalo, mistře Jene? Co vás tak nepříjemně polekalo? Onen meč se pohybuje, to je jisté znamení, že se na blízku jeho oběť nachází. Že bych měl skončit na popravišti. Věru, to je zábavný příběh. A zločince bylo potřeba nějak označit, takže jsem mu vypálil cejch, šibenička, někdy lámací kolo, když měl být lámaný kolem, a pokud byl ještě navíc vypovězený, tak jsem mu vypálili písmena RB nebo RBO. Je to zkrátka z latiny, relegátus bohemia, a česky to znamená nežádoucí v Čechách. České stavovské povstání stálo na počátku velkého evropského konfliktu, 30leté války. Pro budoucí osudy Českého království se stala klíčovou bitva na Bílé hoře, ve které bylo protestantské stavovské vojsko poraženo katolickou císařskou armádou. V době Josefa Svátka se tato bitva stala symbolem národnostní a náboženské poroby, počátkem tzv. Období temna. Vítězný císař Ferdinand II. Obnovuje vládu Habsburků v českých zemích. Začíná doba trestání protivníků a postupné rekatolizace Čech. Skončil Jan Mydlář jako oběť svého svědomí? Vždyť přece musel mít dilema popravit lidi své víry. Takhle to píše Josef Svátek o tom dilematu, ale já, ačkoliv to nechci bagatelizovat, ten problém, tak rozhodně musím trochu cynicky prohlásit, že neskončil. No, on působil minimálně ještě dalších 10 let, kdy se katolického řemesla vzal kvůli stáří. Já se domnívám, že on byl prostě a dobře městský zaměstnanec. On byl zaměstnanec magistrátu. On popravoval lidi své víry běžně. On sice zřejmě byl pod obojí, ale zase se domnívám, že být pod obojí nebo být katolík. Nebyl takový rozdíl v té době, pokud se týkalo o to někomu useknout hlavu. No a asi nejméně humánní je vytržení nebo vyříznutí jazyka. No, nám slouží kleště a sada nožů. Nůž na vyřezávání jazyka je mírně prohnutý, aby jsme se s ním dostali až do zádu ke koření. A pak se taky používá rovný nůž, to když se nůž a jazyk vyřezává pod bradou anebo týlem. Zase můžeme vzpomenout něco z české historie. Při popravě 27 českých pánů na Staroměstském náměstí právě mistru Jeseniovi Kat vyříznul jazyk. Pánové se popravovali ve stoje nebo v kleče, dámy měly právo si sednout na židli a dokonce si nechat i vlasy. Mečem se nikdy nepopravuje na špalku. Za prvé byste si ho zničili a za druhý, abyste usekli hlavu, musel by na špalek dopadnout kolmo. A to nedopadne. Posmíval jsem si tvému meči, mistře Jene. A hle, jeho proroctví se skutečně vyplnilo. Odpusť mi, že jsem nucen svou krutou povinností způsobit vám před smrtí bolest. Jan Mydlář zemřel v roce 1664. Podle Josefa Svátka by se tedy dožil něco přes 100 let. To považujeme za poměrně nepravděpodobné. Víme pouze to, že když poprvé minul, po něm nastoupil jeho syn Jan Václav. K tomu ještě bych řekl, že to baroko, to vlastně mělo ten divadelní princip úplně zakódované v myšlení lidí. To divadlo, baroko a divadlo je v podstatě úplně totéž. Baroko bez divadla neexistuje. On se tenhle fenomén projevuje už v období manýrismu.
Ale já nechci samozřejmě staroměstskou popravu označit za umění. Nicméně divadlo to rozhodně bylo. A trochu mne mrzí, že jeden z největších spektáklů 17. století v Čechách nebylo nějaké velké operní představení, ale byla to ona tragická staroměstská poprava. A hvězdou tohoto divadla nebyl slavný operní pěvec, ale řekněme orchestr 27 odsouzených českých pánů a představení dirigoval Kat. Jan Midlář.